Zástupci města Litovel, místostarosta magistr Lubomír Broza a tajemník městského úřadu inženýr Radovan Vašíček v pátek 7. května v pravé poledne připomněli u pamětních desek na náměstí Přemysla Otakara a poté u pomníku padlého letce Tabačníkova na Komárově 76. výročí konce druhé světové války v Evropě. U pamětních desek zavěsili dva věnce a u pomníku padlého letce položili květiny. Den kapitulace nacistického Německa v roce 1945 slaví 8. května Česká republika společně s většinou evropských států jako státní svátek. K představitelům města se přidali a památku padlých uctili také zástupci místní organizace KSČM, kteří rovněž k pamětním deskám i k památníku pilota Tabačníkova položili květiny. Místostarosta přítomným krátce poděkoval za účast při této komorní akci k připomenutí významného mezníku v dějinách světa, mezníku, který je třeba znovu a znovu připomínat, jelikož druhé světové války se zúčastnila většina států světa. Z více než 60 miliony obětí se stala dosud největším válečným střetnutím. Češi bojovali proti nacistům na západní i na východní frontě. Osvobození zanechalo v Česku dvě stopy, sovětskou a americkou. V Litovli připomíná právě sovětskou stopu pomník sovětského letce na Komárově. Nejedná se však o pomník v pravém slova smyslu, ale pouze o památník. Pilot Izaj Iljič Tabačníkov zahynul v troskách letadla na Komárově 7. května 1945, kdy byl sestřelen. Symbolický památník nechal vybudovat v místech, kde se letadlo zřítilo, Litovelský místní národní výbor v roce 1948. Pohřben však je Tabačníkov na hřbitově sovětské armády v Olomouci. Vzpomínkovou akci i letos ovlivnila epidemie koronaviru, konala se tedy bez veřejnosti a všichni účastníci měli nasazené respirátory.